Ahoj, lidé dobří. Tak zase můj miláček robot bude pracovat. Do mísy si dám 10 gramů instantní kávy. 60 gramů krupicového cukru. A 100 ml horké vody. Nasadím šlehací metlu. A šleháme. No, vyšleháno máme hezky, ale to ještě není ono. Bych řekla, že jsme asi tak v polovině. Tak se ukáž. No, řekla bych, že máme vyšleháno. Tak si zkusím naplnit skleničku. Ještě tady mám granko. Tak trošku granka. A máme hotový kávový dezert. Náš kávový dezert. Mně se pořád tomu chce říkat kávová šlehačka, ale to nejde, protože tam není z mléka nebo smetany ani kapička. To je jenom cukr, káva a voda. Ale řeknu vám, je to dobrota. No, často se to dělat nedá. Ne, že by to bylo nějak drahý, ale asi zdraví to moc nebude. No, ale všechno, co není zdravý, tak je hodně dobrý. A tohle je hodně dobrý. Tak lidé dobří, dobrou chuť.